Ahoj a vítejte u další epizody ze hry Airport CEO. Řekl bych, pokračujeme tam, kde jsme skončili, jelikož takhle začínám všechny epizody, ale není tomu tak. Jak vidíte, letiště je úplně jiný, přestavil jsem ho, to víte, chytřejší od chyb, co jsem udělal v předchozích dvou dílech. A víceméně jsem to malinko přestavil, takže tady máme plochu pro General... Zrychlím čas pro General Aviation. To znamená, že tady budou chodit lidi, prostě, kteří si přijedou, chtějí se sami proletět, bůh ví kam, jenom okolo třeba, to je jedno, ale ty parkujou svoje letadla tady. Máme tady k tomu jeden vehicle depot, který tam má dvě auta, který doplňují paliva, a máme tady potom samozřejmě naší nádrž a koupil jsem ještě další nádrž na dalších 40 000 litrů, takže celkem se sem vejde skoro 250 000 litrů. A dále máme tady teda runway, na kterou se dostanete tady zleva i zprava. Jinak taky, abych ušetřil peníze, tak co jsem potom dělal, jsem uvědomil si, že tady taxiway stačí udělat takhle jedno políčko jenom. A potom nakreslit taxiway pád a je to, nemusí to být 5 na 5, čím jsme víceméně ušetřili 80% z budovací ceny tady tý taxiway. Stejně tak jsem udělal tady nahoře, kde, jak vidíte, jsem trošku upravil terminál. Tady je teda další věst pro servisní vozidla, tyhle z toho není to tu propojený, i když já bych to tu možná propojit mohl, když mě to tak napadlo. Když to tak vidím, odsud by se to propojili kolem tý runway, jestli to bude stačit. To místo tady, nevím, jinak jak vidíte, runway jsme tady vybudovali a normálně světla jsou přes silnici, takže to ty světla tady nevadí vybudování silnice. A zajímalo by mě, jestli ty auta tady zastaví, třeba když letadlo přistává, ale to asi ne, stejně letadlo přistane sem. Jinak podívejte se, všichni jsou teďko na odletu, máme tady teda nový terminál, kde máme místnost pro naše employees a tady jsou naši manažeři. A tady jsou pro normální zaměstnance. Je to teda malinký. Tady máme naše hlavní lobby. Tady tudy teda vchody, autobusové stanice dvě a tady pro auta. Tady vás vyhodí na loží. A vlezete si dovnitř. Tady vidíte cedule, jaký let vám v kolik kdy letí. Tady taky. A když obejdete tuhle zeď takhle, tak jste jakoby v hlavním lobby, kde si můžete stoupnout do fronty tady na odbavení. Což je orel? Nějaký orel? Opravdu, že orel? Dobře. Tady je potom hlavní takhle security zóna, kterou jakmile projdete, tak jste už tady, kam se dostanete ke gateům a budete se moct potom rovnou nalodit nebo naletadlovat, jak bych to řekl. Oj, je tu špína, budu potřebovat... Ono to není vidět, když odálim, když přiblížím, tak je to pěkně vidět, tak je to špinavý. Budu muset koupit nějakou uklízecí četu, najmout. No jinak postavil jsem, jak vidíte, tady takhle, aby se mohli lidi stoupnout do fronty, tyhle ty věci. Stejně tak tady u sekuritáků, kteří zatím v pohodě zvládají tohle, takže tady není žádný problém. A tady máme jeden výstup ven, který je taky úzká chodba a tudy se jde ven. A tady máme různý gatey, který jsem potom pojmenoval Goose, Maple, Forest, N, protože jsem nevěděl, nevím, protože to vždycky pojmenovávám podle letecké společnosti, kterou k tomu přiřadím. Stripe Air, Skylink, CLM. Tak. Všechno jsou povolené, jak vidíte, commercial lety, mám všude zakázaný General Aviation, ta aby se mi tady nepletla. A když se podíváme tady na naše plánování na Flight Planner, tak je to všechno nastavené tak, že jsem si sem dal minimum flight separation 35 minut. A to z toho důvodu, když jeden let tady přiletí 5.30 a odletí v 8.30, tak na stejný runway, na stejné platformě, na tom standu, může být další až o 35 minut později, takže v 9 hodin a 10 minut přiletí první letadlo. A bude tady mít uvolněné místo. Důvod, proč jsem to tak udělal, je, že mám tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 standů. To znamená, že zároveň mi se může přeletět 7 letadel. Ale já nechci samozřejmě, aby mi se letěli zároveň. Škoda, že tady to je seřazený podle jména. Jinak tady vidíte ty standy, jak jsem si je pojmenoval. CLM, Forest, bla, bla, bla. A tady ten začíná v 5.30, tady ten v 5.05, v 5.10, v 5.15, tady ten v 5.20, v 5.20. 35, 5.40 a 5.30. No, vypadá to, že nám chybí 5.25. No, dobře. Každopádně je tam vždycky rozdíl mezi příletama a zároveň i v tom případě odletama. Oh, tady ty se potkají tady, že jo? Přílet 8.45 a odlet 8.40. Ne, dobrý, nepotkaj se. Že je tam mezi nimi rozdíl vždycky 5 minut, to znamená, aby opravdu všichni neodešli ve stejnou vteřinu, najednou neodjeli z těch svých parkovacích zón a nechtěli odletět. Takhle, jak je to oddělený.
tak hezky jedno po druhém sem přijdou, jeden, druhý, třetí, sedm odletí. Jakmile odletí ten poslední, tak víceméně začnou přistávat letadla, co přistávají po 5 minut později. Takže by to mělo být takhle skvělý. Všechno by se mělo zvládat. No a tady máme i ty stolky, jak vidíte, změnil jsem u nich barvy, tady pro Goose. A boarding desk, aj, tady ten není pojmenovaný. Tady ten taky ne, jak to? Se mi pojmenoval. Ono se to neuložilo asi. Aha, tak to se asi neukládá, takže to teď pojmenovávat nebudu, ale to je taky prostě, jo, Goose Wings. Jo, to je, kdo tady je. Aha, to není, já jsem ti to nepojmenoval. Ale tady máme Goose Wings teda. A jak vidíte, Goose Wings jsou modrý, tak tohle je taky modrý. Je to většinou nastavený všechno podle barev letadel. A červený, červený, modrý, modrý, bla, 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 podle barev společností. Když se podívám, třeba Skylink je oranžovej. No a mám tu akorát tu jeden stand Enko, kde nemám žádný letadla jakoby určený žádný společnosti, tak ten stand jsem ani nepřejmenoval a tady to mám tak nějak prostě neutrální pro všechny. Když se podíváme na neděli, taky pěkně nastavený pondělí, úterý, tady jsem byl spíš Goose Wings, měl jsem jich spoustu. Třeba čtvrtek, tady Skylink, můžeme sem dát nový Skylink, Skylink dáme, tak. Takhle dáme ho sem, perfektní. A na pátek bychom mohli dát další Skylink. Dáme sem. Co tady dělá ten Maple? Reschedule. A budeš sem, kamaráde, ty tady nemáš co dělat. Tady je to celý nějaký přeházený. Jo, já jsem si totiž odemknul možnost auto schedule. To znamená, že on mi tady automaticky dá tyhle ty podle sebe ten počítač. Ale bohužel on to nedělá moc chytře, takže on by mi třeba nastavil letadla ve stejný moment, aby přiletěli několik letadel. A to se mi vůbec nelíbí, proto na různé platformy, což taky nejsem zrovna spokojený, tak já to mám většinou vypnutý a chtěl bych opravdu si to, takže tady to necháme na 10. Super, tady ten taky reschedule, dáme ho sem blíž trošku a tady určitě reschedule. Super, tady je nechám, protože tady je víceméně jedno, co tu budu mít. Podíváme se, máme tady Skylink, super, tady je jedno místo pro něj. Mám tady ještě nějaký, přece jenom je to dneska je sobota večer, já už tady to plánuju na pátek příští týden, protože jak vidíte, všechno je to naplánovaný a mám prostě docela solidní peníze. Během chvilky tyjo, máme tady 36 tisíc, což je skvělý. A za chvilku si teda vezmeme stejně půjčku a začneme budovat naše velké letiště. Jen co tady dodělám ten Maple, ukáž. A ten nejde, ten je na 4 dní, dáme tam jenom ten jednodenní teda. To by mělo být takhle teda. To je ten reschedule. Posuneme ho kousek. A zároveň posuneme i tady ten o dalších 5 minut. Super. A teď je to pěkně tady seřazený. Není to nádhera, vážení. Je to nádhera. Teď to tady pěkně vidíte, jak to pěkně jede jedno po druhém. 5, 10, 15, 20, 25 a 35. A? 25, 35. OK, tady to dokonce by mohlo být posunutý o jedno doleva. Tada, takhle se mi to líbí. Tak, teď se dáme ještě teda nějaký ty jelem, pokud máme. Máme tady 5, super, sice jsou to všechno jenom jednodenní, ale proč ne? Dáme je tam 2400, 2500 maximálně. Jsou to všechno jenom jednohvězdičkový lety, což by bylo taky možná dobrý začít se soustředit tady na ty hvězdičky. A jak vidíte, na jednu hvězdičku potřebujeme ATC Tower, Small Runway, Stand for Commercial Flights a Security Checkpoint. Všechno je to krásně bílý, všechno tohle to máme. Pro na to, aby jsme měli dvě hvězdičky, tak potřebujeme Jet A1 Fuel Service, což nemáme, to si budeme muset vyzkoumat, a Concrete or Asphalt Stand, to taky nemáme. Na to se teda vrhneme. Kdyby jsem chtěl teda tady ten udělat na ten Concrete nebo Asphaltový Stand, tak by mi to stálo 40 tisíc. A potom budeme muset vyzkoumat tady Economy Procurement, novej Fuel. Jenomže já ho nemám. Abych získal nový fuel, tak bych musel najmout tady novýho executives. A je tady COO. Toho už máme, jo. Počkej, počkej, neříkej mi, že už máme všechny. Jo, počkej. Takhle, jo, jasně. My máme CIO and COO. To CFO, to nebudu, HR, Procurement Director, toho bychom museli najmout ze 26 na hodinu. Páně, měli bychom stát 600 denně, to není zrovna ideální. No jenom, že díky němu, ukáž, jdem najmout.
A díky němu teď, když půjdu do ekonomy, procurement, tak vidíte, najednou se nám otevřelo spousta nových věcí. Noční lety se nám otevřely, což by bylo super, což bychom generovali peníze víceméně 24 hodin denně. A potom tady ten Jet A1 Fuel Service, jenomže ten stojí tyho 100 000. Ale já myslím, že nejchytřejší by bylo první zainvestovat do těch nočních letů, protože tak nějak pro ně máme všechno už nastavený. A víceméně začneme tím mnohem víc vydělávat, protože nám tady lety nelítají od 10 do 4 do rána 6 hodin. To znamená, že o dalších 30% bychom mohli si zvýšit naše denní zisky. Protože dneska nám to lítá, že jo, jenom 18 hodin. Od nějakých 5 rána do 10 do večera. Bude potřebovat na to 100 000. Přemýšlím, moc nepřemýšlím, ale říkám si, že asi se podíváme teda na ty půjčky, jaký tady máme, a vezmeme si nějakou malou půjčku, 260 000, 14%, tady to je mnohem lepší jako tenhle úrok, 4%, ale zase 4% na 1 400 000, ale vezmeme si tuhle půjčku a vyzkoumáme si noční lety, to znamená ekonomy, dáme si noční lety odemknout. Perfektní. A přemýšlím ty o shop upgrade. Co mi to řekne tady? Partake in the wonders of capitalism and enable retail companies to sell stuff in your airport. Hele, asi určitě dáme si sem nějaký ty obchody, to bude super, on to stojí 50 000. A jídlo taky 50 000. You don't have je potřebu strategy director. OK, takže najmeme si novýho direktora. Jdeme plus sem. Executives. A strategy director tady. Máme tu dva. 80 a 96. Wow. 80 na hodinu. Určitě beru tohodle. Super. A otevřeme si teda obchody. A otevřeme si food franchise. To nám bude generovat taky spousta nového jídla. Samozřejmě tím budeme muset rozšířit pravděpodobně pěkně naší... náš terminál, tak mohli bychom, možná by se to mohli rozšířit takhle, 52 tisíc, 70 tisíc, tak 70 tisíc, super, tady tu zeď zbouráme, perfektní, tu tady nechci, a vyznačíme, že to je teda bezpečná zóna, takhle, skvělý. No a tak si víceméně počkáme, naši dělníci už tady makají, ty kolik jich mám, já jich tu mám pořád všechny, jo. Wow, podívejte, i s tou půjčkou jsme viděli teďko 12 000, jakmile se nám otevřou noční lety, tak to bude úplně super. Prostě letadla budou lítat non-stop, samozřejmě to bude znamenat mnohem víc peněz a mnohem rychleji se budeme schopni posouvat dopředu a mít tak peníze na to, aby jsme tady postavili letiště pro velký nebo středně velký letadla. Velký letadla bohužel tady ještě nejsou, doufám, že vyjde update, co nevidět, aby tam byli. Takže jo, takže myslím, že to by bylo. Máme tady zprávu, že už budeme moc dělat jídla. Hned se na ní vrhneme, jenom tady napřed uděláme podlahu, pěkně, super. Je to skvělý, že i s tou půjčkou prostě pořád jdeme do plusu. Pořád si vyděláváme peníze. Měli jsme tisícovku, tyjo, když jsem tady postavil tenhle ten terminál, zvětšil. A teďko máme zase víc. Takže ukáž, kde máme commerce. Oh, podívejte na to, opravdu. Display fridge. Cafe counter. Shelves. OK, shop counter a věci. Shop room, food room. Jo, hele, to bychom mohli tady udělat food room. A dáme food room třeba 25 na 10, to by stačilo. Dáme si nějaký display fridge. Nebude tady stavět ani žádnej... Ale jo, zeď tady postavíme. Zeď tady postavíme malinko. Dáme tady takhle tyhle ty lednice 3 a uděláme tady, budeme tady potřebovat pokladnu, to je coffee a to je shop. Tak, coffee counter, skvěle. A počkej, kde je to? Já si teďko nejsem jistý, kde je ta zóna pro zaměstnance, ale vypadá to, že
Jako ten kávovar, ten vypadá, že zaměstnanec by měl být zleva. Hele, radši to asi tam, radši to dám takhle. Pak to když tak předěláme, necháme takhle coffee counter, dáme sem další, ukážte tady s koláčem a prostě... A takhle. To by šlo. Insufficient funds. OK, budeme muset počkat. Máme to zrychlený. Každopádně měli bychom mít otemčený teďko noční lety, což je úplně super. A kde by to bylo? Operation. OK. To bychom tady měli možná zakázat, povolit. Ne, vypadá to, že ne. Ale podívám se, jestli už můžeme... O, oh, noční lety, já jsem zapomněl, ty vlastně noční lety nejdou na, z malých standů, ty jdou jenom na středně velkých standech. Tak to je ale v pohodě, status closed. Check contracts for requirement. Oh, já budu muset vzít nějaký kontrakt na tohle, OK. Na to se podíváme, ta, ukáž. Rent PL 117, cože, tady to kafe nám zaplatí 2000, jo. A potřebujeme tam dát ještě 5 ledniček, OK. Wow. To si děláš srandu. 2000, 3300, 9 ledniček, tak to je vážení nejlepší kontrakt, co můžeme si vzít. A 9 ledniček, okamžitě půjčka. Tuhle tu splatit. Vezmeme si tuhle tu, okamžitě sem postavíme další ledničky. To znamená display fridge. Dáme ji semhle a dáme sem, sem, sem a dáme takhle jednu navíc, super, jednu ledničku navíc. Tady bych chtěla teda tu zónu jednou, bych chtěl trošku odendat. Food room. A dáme tohle pryč. Jop, tak celý, dobrý, tak to odendáme celý. A podíváme se, kolik tady bychom museli mít kontraktů, aha, to ještě ne to, to budu muset znova napřed nastavit jako food room. Takže máme tady food room. Dáme ji takhle. A podívám se na ty kontrakty, kde máme ten diamond. Tady. Size 162 metrů. Musí to být 237 metrů čtverečních. OK. To nebude problém. To uděláme, lidi. To uděláme. Máme tady teda tohle. Ano. A 237 metrů čtverečních. Tak to je 80. To je 160. A necháme to takhle 240 metrů čtverečních. To by šlo. To by šlo. Super. Vezme ten kontrakt. A dáme. Tohle. At least. Stane 26 tisíc, když prodáme wow. No každopádně ukáž, dáme to sem. Vybavíme sem teďko nějaký židle. Samozřejmě dáme medium quality. A dáme sem. I takhle mezera stůl. Takhle, ok, mezera dvou teda. Ne, to jsem udělal blbě. Mezera tří tam bude. Tak, super. A tady, perfecto hozo. Tady bychom teď mohli dát, ukáž, tohle to zruším teda. Takhle tady budou prostě jenom pro ty. Ukáž. Super, kulatý stůl sem dáme mezi ně, to bychom mohli. Tak, skvělý. Lidi hned přijdou, ono se to ještě staví, ale lidi sem hned přijdou, tyjo. A dále bychom mohli, tyjo, to vypadá skvěle, dáme sem tak nějakou pěknou podlahu. Tady hranatý, ukáž, hranatý křeslo dáme. Sem, tak super, dáme ke hranatým křeslům, dáme i hranatý stůl, a že jsem tam dal kulatý. Tak super, a semhle bychom mohli dát moderní sofu. A tu dáme takhle jakoby mezi ty stoly. Super, stůl tam dáme kulatý, ten se mi tam hodí prostě víc, ke každý tý sofě. A dáme sem nějaký kitky mezi to, což by mohla být. Takže malý kitky potřebuju. Small size, low quality. Hm,
OK. Jiní tam asi prostě nejsou. Dáme takhle, ukáž. Sendle. A sendle dáme. Taky kytku, takhle jedno. Tam. Perfektní. Tady jsem to teda postavil v obráceně, což jsem si myslel, OK, lidi chodí z téhle z té strany. A... Café counter. A dáme novej, doufám, že nepřijde o nějaký ten bonus. Café counter. Postavíme ho tímhle tím směrem. Tak, skvělý. Skvělý. Aby to bylo vidět, že to je extra místnost, tak bychom se mohli dát nějakou pěknou dřevěnou podlahu. Dáme se ukáž. Tudlen stů. Skvělý. No a bude to jenom takhle, nebude to... Aj. Tady budu muset ukáž. To jsem postavil blbě. Review kontrakt. Jo, kontrakt tu máme. Kontrakt tu máme. Doufám, že ty zaměstnanci sem půjdou si stoupnout. No a super, už sem běží. A jsou tady. Perfektní. Tak tady to je naše kafíčko. Mohli bychom udělat možná, tyjo, ještě jedno kafíčko tady. A mohli bychom možná udělat, i když tady nemáme za stolik lidí. Já si myslím, že takhle to je fajn, takhle to stačí. Neskutečný peníze díky tomu máme, tyjo. Což je úplně super. A mohli bychom se teď teda opravdu začít soustředit na... Hele, dáme si sem snad ještě v obchod. A potom... Asfaltový stand. Bychom mohli začít upravovat asfalt stand. Proto palivo, proto to máme nastavený, si myslím. Ukáž. Tutorial operations. Jetta refuge. Tady ten Jetta, ten fuel, ten bychom měli mít už vyzkoumaný teda. Máme, nemáme, unlock now. Tak, Jet A1, tady to si odemkneme, ono to stojí teda 100 000, ale super. Noční lety máme, které sice nám jsou k ničemu, protože k tomu potřebuji aspoň medium stand, pěšky nemáme. A máme tady... Food franchise, to máme odemknutý, travel document scanner. Review passengers travel document in real time. Hádám, že tady to nám urychlí. Cože, ono to bude stát 1500 za hodinu? Ne, to jsem si nevšiml. No nic, máme to tady to, co to je 5000 za hodinu? Wow. To taky nevím, co je teda, ale... OK, tak se mi to číst ani nechce. A trail scanner za 2500 to teď potřebovat nebudeme. No já myslím, že si můžeme klidně teďko, na to, že máme letiště zavřený a máme velkou půjčku a proděláváme jenom 2700, tak je to úplně super lidi. A je to samozřejmě díky tomu, že tady máme 3300 na tom nájmu. To je neuvěřitelný. Měli bychom možná si otevřít, ještě ukažte, dáme si sem ještě v obchod nějaký. Takže commerce, shop counter. A mohli bychom ten shop counter udělat takhle, počkej, jak oni stojí tady, jasně. Jo, on bude stát takhle. In shop room, OK, dáme teda první shop room. A mohli bychom tady udělat možná takhle, 14, jak je to velký celkem, 30, tak to uděláme 15. Jeden shop room. A tady uděláme druhý shop room. Super. Dáme sem teda... Cash, seating, ne, tady to. Pokladna, shop counter. Dáme sem teda dvě. To znamená jednu semhle, kde oni se to, tady se to protíná. A můžu to dát asi až k tomu, vypadá to, že můžu. A jednu dáme sem. Tak, tady bych postavil, ukáž, takhle zek dvojitou. Proč ne? A tím prostě jasný, že oni jsou tady konkurence. A mohli bychom, ukáž, review contract. 80, ty podívej na to. A zase, tady ten by musel být velký. 270 metrů, 3200, 200, wow. Máme tu malinký obchody teda, 80 za hodinu, anebo tyjo, na to podívej tady. 1900 za hodinu.
3000 za hodinu. Jo. Ne, já to asi zbourám. Já to zbourám, já to tady nechci. Já to vlastně chci nechat jenom tady uprostřed, protože tady bych na druhé straně chtěl udělat to, co je tady. To znamená extra gatey a velký medium standy. No a to bude docela mise. Takže na tyhle shopy se možná teď to vykváknu. Tak, skvělý. Dáme sem ukáž terminal wall. Tak, zbourejte to i tady. Perfektní. Prostě nic tady nedělejte, tady to nám teď bude stačit. No a podíváme se, co musíme udělat na to, aby jsme se pohnuli dál. Unlock any adjacent land. Jo, na to budeme potřebovat těch 700 tisíc. No to je pěkný. To je pěkný. Ukáž, když se podíváme na peníze, teď splácíme 4100. Hele, tady to asi splatíme. Tohle splatíme a vezmeme si tu novou půjčku. Super. A aby jsme si mohli odemknout tady tu zemi. Tada! Tak, perfektozo. Naše letiště se rozrostlo malinko. A co budeme teda dělat dál? Tohle to bude velký lidi. Tohle bude velký. No, máme tady teda Extend Runway. OK. Možná bychom mohli udělat jinou runway, která se bude věnovat vyloženě těm velkým letům. Build a medium stand, upgrade a small grass stand. To uděláme. Takže dáme si sem ale novou runway. Tady bych chtěl udělat, ukáž. Medium size za 150 tisíc, to si děláš srandu, wow. A podívejte, jak je to velký, ale. No, tak to už je jiný žrádlo. Dáme se teda jeden stand, ten by tu mohl stačit. No, a je to problém, to co jsem plánoval, tak to mi nevejde. Runway se nám sem potom nevejde, tyjo. Hej. No, každopádně, medium stand, super, jdou na to, už na to makaj. Tady budeme potřebovat mnohem větší místnost, teda na tyhle ty střední lety. A budeme tam potřebovat dát servisní vozidla. Servisní vozidla, myslím, že by nebyl problém. Service road. Grassroad, proč ne? Myslím, že by nebyl problém natáhnout prostě hned kolem tady budovy. Neplánuju, že bychom nějak rozšiřovali náš terminál. A tady povolíme korenčky. Jo, není to attached žádnému desku. Takže dáme tady boarding desk. Ten dáme sendle a postavíme sem nějaký sedačky. Sem vezmeme už ty velký. Dáme ukaž. Takhle. A tady možná jenom... Takhle, to by asi stačilo, kolik lidí by takový medium letadlo může vzít. Ty malinký berou až 20 lidí. No, tak tady máme sedačky 3x po 16. OK, takže nějakých kolik? 50? 48, no... Možná by se to mohli ještě zvětšit, jo. Ještě jednou takhle uděláme tady. A takhle. Tak. To by šlo. Dáme sem teď nějaký kytky samozřejmě, aby se na to dalo koukat. Nebude to sice průchozí, tam je to nevadí. Tady ale to průchozí být musí, super. A dáme takhle jednu kytku třeba. Postavíme tady extra zeď. Necháme tam trošku místo na nohy, takže to postavíme takhle. A tady budou zase medium dveře, ty budou stačit. Takhle. Tak, perfektní. Můžu nějak nastavit ty dveře třeba pravým tlačítkem, tyjo, aby byly jenom pro tenhle desk? Nemůžu. Ale super, tady to je nastavený. Myslím, že tohle už můžeme nastavit. Oh, tady jsem to postavil úplně zbytečně. Kaž. Tohle to tady zrušíme, máme tady auta, service road, zrušit, to tu nechci, no ale on teďko, kudy on se mi dostane na runway, cičák jeden, a já tu runway budu muset prodloužit taky, no hele, jdeme teda prodlužovat, a runway upgrades, extend towards east, west east. Kolik je to? Tak, 800 metrů, perfektní. Jak je to dlouhý přesně tak, jak potřebujeme? No. A
máme pomalu, nám dochází, ale jistě nám docházejí peníze. Tady bychom teda udělali taxivej pád. OK. Napřed budeme muset udělat ale taxivej foundation. A uděláme to tady takhle, jak jsem říkal, že on jednou to stačí. Jak velký by to muselo být na tohle letiště, na tohle letadlo, tyjo, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Možná takhle, jo. To bude stačit, uvidíme. Tak, skvělý. Jakmile oni tady to dostaví, tak doufám, že to budeme moct otevřít. Co máme teda dál postavit? Upgrade small grass stand. Extend runway to 800 meter and allow medium size airplanes. OK. Tak, povolený. Medium size jsou povolený teďko. Skvěle. A dále economy tutorial. Upgrade small grass stand. To uděláme. Build jet A1 fuel depot. OK. Musíme koupit nějaký jet A1 fuel depot. To bude asi tady, a jo. 25 tisíc, no asi budu muset koupit velkej, tyjo. No já nevím ani, počkat. Počkat. Malej nebo velkej? Říkáte? Neříkaj, super. Vypadá to, že jakýkoliv. Budeme potřebovat pushback truck. OK. Máme tady... Wow, ty peníze lidi, to nevypadá vůbec dobře, takhle v noci. Postavíme teda rychle ten, zpomalíme čas a postavíme si ten depot malinký. Tak, jet, ok, postavím malý depot. Ono to pak totiž bude stát peníze i naplnit jako, to je jako pozor. Tak, malý depot máme. Build a, tohle z toho, pushback truck, A1 fuel truck. OK, takže economy. Tady nakoupíme ty auta, které potřebujeme. Fuel truck Jet A1. Ten bude stačit. Budeme potřebovat nějaký pushback. Small push force pushback. OK. Needs for medium size. OK, for medium size. Tady to za 3000. Máme tu i jiný pushbacky. Fuel. Fuel, ne, máme tu akorát jedinej, takže objednat, perfektní. Tady to máme, to stavíme, by A1. Jo, ten koupil jsem teďko, jak jsem si zapomněl, jestli jsem koupil ten nákladňák na to A1 palivo. A jo, tady jsme ho koupili, perfektní. A co nám ještě teda zbývá, peníze jdou rychle dolů. Hele, já myslím, že akorát musíme upgradenout jeden stand. Upgradenu tenhle. Upgrade na asfalt. Super. No a tím bychom měli mít splněno všechno tady z toho bloku. To znamená, postav fuel depot, staví se. Koupit nákladňák, cisternu, koupeno. A jakmile tady to se tikne, hotovo, tak budeme moct udělat i tohle z toho. Tady ten objednaný a tady to pak už jenom nastavíme. Takže super. Máme teda set pushback point, jo, to je to pushback point. Tam je ta nákladňák tady odsud pushne to letadlo, což je úplně super. A myslím, že můžeme teďko zrychlit čas. Já bych ho zrychlil jako rychlejší, ale ono to nejde, protože stejně tady jsou lidi a už akorát budou přicházet noví lidi. Turisti, podívejte na něj. Super. A vážení, za chvilku budeme moct plánovat velký lety. A už můžeme dělat i noční lety, tak to je super. Takže okamžitě je sem dám, ať vyděláváme 24 hodin denně. Perfektní. OK, to nejde teďko. Co když to dám do druhého dne? Tak, přidáme akorát dva lety, dobrý. No ale každopádně je to jako 30 tisíc za den, což je úplně super. Protože jeden let nám dá zhruba 2,5 tisíce v průměru. A přidáme 2 7x, tak parádička. A potom na ten velký, pro ty středně velký letadla, tak to bude úplně jiný žrádílko. Ukaž, tady samozřejmě, ukaž, přidáme. Mohli bychom to možná přenastavit zase. A možná by se nám sem potom vešlo o to, ne, nevešlo.
Nemyslím, že by se nám sem vešlo potom víc, víc letů. Takže to nastavíme, ukáž všechno, co máme. Takhle. Takhle. A takhle, já myslím, že tady ten bych mohl možná posunout trošku do praváště. A tenhle teda taky. Tak, skvělý. Je to naplánovaný. Mám tady, oh, Goose, to jsem nechtěl. Reschedule. Goose, ty půjdeš. Oh, tady nikdo tě nech. Tady nejsi vůbec naplánovaný, jo. To si děláš srandu. A ukáž, dáme tě třeba sem. Rovnou od půlnoci. Proč ne? A jdeme se podívat teda na středu, což je dneska. Dáme sem ukáž další les tady. Foresta. Pojď sem. Půjdeš hezky sem jeden večerní. Dáme další Goose. To je na 6 dní, super. A Maple na 4 dní. Se o to nemusím starat. Tady ukáž další Maple, dáme na 6 dní třeba. Jsem do toho, z toho. To je pro všechny. A máme tady Skylink. Kdybychom mohli semka dát. A poslední je Stripe. A taky dáme nějaký ten na 5 dní. Ať máme klid, perfektní. Takže co je dneska? Středa, čtvrtek, pátek. Středa je nabitá, dobrý. Ale zítra, tyjo, bychom mohli dát ještě ukáž na ráno. Aby jsme začali vydělávat hned od rána samozřejmě. Aby se nám to vyplatilo, ty noční lety. Dáme sem Goose Wings. Maple, pojď sem. Tak. Tady dáme znova Maple třeba, proč ne? A už jenom Orangeádu tady, na 3 dny. A sem dáme to poslední. Stripy. Tak, ono možná nakonec, jako... Třeba se opravdu snad vyplatilo dát automaticky, jenomže já nechci, aby prostě oni přivítávali ve stejný čas. Mně se líbí, že oni takhle jezdou v 5-minutových rozdílech. Tady ten v kolik? V 9.10 přistane, tady ten v 9.15. V 9.5, jasně. 9.8.55, 8.50, 8.45. Já myslím, že takhle je to mnohem lepší, než dělat počítač, který moc chytrý není. Bohužel takovýhle věci tady nastavit nejdou. Hele, je to pořád předběžný přístup, třeba to nastavit půjde. Každopádně tady máme tohle, co to otevřeme stand. Taxiway, není to spojený. Poslední věc, co nám chybí tady. Tak, odsud. Sem. Semhle. A tady vidíte ty bílé tečky podle, to jsou ty tečky, kde jsem vlastně stavil tu taxiway. Teď je to teda napojený a můžeme to otevřít. Tak skvělý, jsem zvědavý teda, jak moc lidí sem půjde do tohoto středního letadla. Každopádně hned se na to podíváme. Máme tady medium stand, což je super. A jak já poznám, který letadlo? Aircraft size. O, tady. Vážení, máme tady, cože, jenom 2 500, to si děláš srandu. Já jsem čekal, že dostaneme za medium stand úplně super peníze. A ono to vypadá, že jako nic moc. Airbus 320, perfektozo. Tak, to jsou samý malý, Skylink, taky jenom malý letadla. Maple, taky jenom malý. Goose Wings, taky nám nic nenabídnou. Možná ten Forest Air teďko bychom ho mohli dát jako první, ale proč ne? Potvrdíme ho od 8 do půlnoci, skvěle. Tak, vážení, na to si počkám, jsem zvědavej. A potom začneme teda vylepšovat naše letiště pořádně, tak jak máme. 18 000, spokojí na ten příjem i s tou půjčkou, tyjo, jsme byli v příjmu, samozřejmě. 16. hodina odbyla, zaplatili se hodinové poplatky a zase půjdeme pomaličku do zisku. No, žádná sláva, čekal jsem, že to bude lepší. Tak, co tady, máme všechno splněný, výborně, musíme povolit tady Operations a Jet A1 Refueling, povolíme, skvělý, a počkáme si teďko na naše velký letadlo, který, já doufám, že on se potom protáhne tudy, aby křídlem nezavadil od tyhle ty malý letadla. No, uvidíme, v 8 večer přiletí, když se podíváme tady na náš plán, to ani nechci vidět, chtěl jsem se podívat, tohle teďko taky nepotřebuju, na tohle, tak super, Arrivals v 8 hodin, a Medium, tady ten v 8 hodin, tak,
Jako je na cestě, zatím to vypadá, že je všechno v pohodě, ale koukám, že teda máme nastavený dva lety na to, který budou přistávat v 8 hodin. OK. No, uvidíme. Kolik máme hodin? 7:45. Super, letadla tady odlítaj. A ukáž, hned se nám to tady začne plnit. Co, kdo? GW88. Dobře, pozdíme to po jednu hodinu. Je to tady ten, co má odletět, má zpoždění. Ej, další letadlo nemůže přistát kvůli tomu, že ten blokuje tu runway. Máme tu déšť, zpomalíme si čas. On už přistál. Já jsem to neviděl, ne, já jsem ale kůň. A co je tady? An employee can't reach the job. Jak to, že ne? Moment, to jsem zmatený tady. Co se tady děje? Že, jaký zaměstnanec se tam nemůže dostat? Tam by se měli dostat všichni. Dáme sem bránu. A dáme sem dveře takhle. Tak. Tady bychom udělali teda staff zone. Staff room. Restrict access to staff only. Tak, to udělám tady. Nechci, aby nám totiž tady chodili lidi. Náhodou, ukáž. To je jenom pro zaměstnance. A rychle, doufám, že problém, proč se tam lidi nedostanou, jsou tyhle ty dveře. Já podívejte těch lidí, co sem najednou přilezlo. Úplný letiště. Wow. A pořád lezou, jako čerti. Kolik těch lidí vůbec přivezete, jo? 75 přivez a 101 jich chce odletět, to si dělá srandu. A my tu máme kolik? 16x1, 2, 3, 4, 5, 6, 96 lidí, 5 lidí tady bude stát, perfektní. Tak, dobrý, máme tady dveře, teď tady to by mělo být v pohodě. Jo, ale už se to plní ty lidi, super. Tady teďko nevím, co se tady děje, ono to tady nepíše, který zaměstnanec se kam nedostane. To je docela špatný. Možná tady by se měli postavit. Tohle. Must be placed on top of the road. Hele, možná to uděláme tady. Takhle. A dáme sem pathway. Možná tohle to pomůže. Samozřejmě sem budeme muset dát dveře. Medium. A jak to otočím zase? Erko? Jo. Tak, dáme se medium dveře a uvidíme, jestli tohle to byl ten problém, proč se sem zaměstnanci nemůžou dostat. Máme tady auto na pushback. Jo, chce zpoždění. Klidně dáme. Takhle v noci nám to nevadí. Ty letadla mají docela klídeček tady. Můžou být to zpoždění bez problémů. Protože jsme to ještě nenastavili. A teď by mě opravdu zajímalo tady to, co se tady děje. Ty lidi. Možná tady taky by musela být bezpečná zóna, jakoby. A dáme to ale staff only. Oh, jo, takže to byl problém, super. Teď je to spojený. Každopádně tohle to bude lidi jenom staff only. Nevím proč. Ne, oni se tam dostali i tudy. Skvělý, tak oni si už našli cestu. Takže tohle jsem stavět nemusel. Každopádně už to máme postavený, necháme to takhle. Podívejte, jak se otočil. Pěkně. Jinak koukal jsem, že si můžeme stáhnout klidně módy. Na to, aby jsme měli. Wow, to je hodně široký rozpětí křídel. Prosím, nenabourej do toho. Do jiných. Skvělý. Tady ten asi dostane přes čumák. Tenhle dostane přes čumák, to nechci vidět. Dobrý. Takže tohle vyšlo. Měli bychom se teď teda naplánovat další lety. Máme tady ukáž nějaký medium stand? Nemáme. Dneska je čtvrtek. A Forest Air, dá nám ještě nějaký jiný velký letiště? No po té dnešní zkušenosti budu rád, když se vrátí. Goosewings, tady nemají nic, Maple, tady máme jednoho Maple. Potvrdíme,
Skvěle, za 3200. Super, super. A... To je Skylin. Wow, ten nám dal hodně letů. Zatím ale tady žádný nevidím toho, co bych chtěl. A není škoda, že tady není nějaký filtr na velký letadla, abychom si jenom odfiltrovali. Každopádně tady to je dobrý začátek k tomu, aby jsme měli už. A jsme dokonce i v zisku. Aby jsme mohli víceméně postavit všechno, co potřebujeme. Mezinárodní letadlo, letiště, build a shop. No tady to už máme. Jo, počkej, shop nemáme. Perfektní, tak shop to je jednoduchý. To bychom mohli si postavit. Dáme si sem... Ukaž. Commerce. Shop counter, napřed budeme muset postavit teda shop room. Dáme shop room, ukaž, kolik. A možná 35x8, 280 metrů čtverečních. To bychom mohli, protože tam určitě bude velký sign contract a ty tady potřebuješ kolik? Tady ty čtyři hvězdičkový. 270 metrů čtverečních. Tak to pěkně vyšlo a on chce teda 17 poliček a jeden cashier desk. Tak to se můžeme dát. Cashier counter a dáme semka. A poličky... Basic shelf, ukaž, tu dáme semdle, máme tady high quality, ty high quality, ty budou určitě lepší, tak to bychom mohli dát, takhle třeba, a tudy, tímto s tím směrem, ok, to je fajn, dál bychom mohli dát tady, všechny, ok, různá kvalita, tady velký displej. A dáme sem ještě nějaký medium size, tímhle směrem, proč ne? A víceméně bych udělal asi to samý na druhou stranu, s tím, že tady dáme, jsem teď línej už něco stavět, takže to uděláme takhle. A dáme tam malý high quality. Já si nejsem jistý, vyložený, jako, jakým směrem bych to měl dát, ale myslím si, že ono to je tak nějak jedno. Dáme to takhle, super. Tak, to by šlo. A to je velký letadlo teda, slyším. Ne, to jsou malý letadla, ok. Nevadí. Is running late? Jo. Po jednu hodinu. Proč ne? Sice nám to způsobí problém, ale nevadí. No a mohli bychom se taky vrhnout na upgradeování našeho letiště, který je teďko celý travnatý. Tady bych to možná i upgradenul i pro ně. I pro ty General Aviation tady. A určitě bych to upgradenul tady. Ono to jako hned bude vypadat líp, to letiště. Dáme sem samozřejmě další standy. Mohli bychom si koupit i další zemi tady. A rozšířit náš terminál tímto tím směrem. A to bude velký. To bude velký masivní letiště. Jak jsme na tom s penězma teda? Kolik ještě dlužíme? Dlužíme pořád... 1 200 000. Hezký, 200 tisíc už jsme zaplatili. Platíme teda 4667 za hodinu. No ale jako když si o tom popřemýšlíte, tak tady máme kolik? Expires in 2 days a 15 hours. Oh, to je ten kontrakt von... OK. Tam je nějaký expiration date, to jsem nevěděl. Zajímavý. Co vy tady, chodíte tady úplně jak... Zrychlíme vám čas. Počkáme se tady na ten obchod, až po něj dostaví. Perfektní, postavte všude ty poličky, skvělý. A vezmeme si tady kontrakt. 4 hvězdičkovej, 3200. Vezmeme tenhle. Tak, podepíšem. A myslím, že tím by to mělo... Co se tady děje? Review kontrakt.
To všechno je v pohodě tady. Kontrakty aktivní. Obchod, hádám, že čekáme na zaměstnance, až přijdu do obchodu. Myslím, že jo. Myslím, že jediné, co nám tady chybí, tak jsou dva zaměstnanci. A pak začneme vydělávat pěkný penízky. 124 tisíc, jako my teďko jsme v zisku i s tou ohromnou půjčkou, co máme. Takže to je super. Mohli bychom možná teda začít stavit dál tady ty standy. Medium quality, high quality. Concrete. OK, možná bychom mohli teda udělat tu high quality. Ale nemáme 150 tisíc. No na to se vrhneme potom. Můžu tady ten vylepšit na concrete. Oh, 100 tisíc. Aha, to je zbytečný úplně. To je úplně zbytečný, to já teďko nechci. No a podíváme se teda, jak jsme na tom s naplánovanýma letma. Aj, tady to máme prázdný. Chybička se vloudila. Každopádně jdeme si udělat pátek a dáme sem. Víte co? Nedáme sem nic. Tady to bude konec týdenství epizody. Už tady máme obchod. Perfektní. Oba dva šlapou. A peníze se jenom hrnou. Oni jakmile přistanou, zlítnou, tak to bude úplně bez problému. Bez problému. No, takže doufám, že se vám tato epizoda líbila. Ukázali jsme si takhle pěkně naše letiště, jak jsme ho upgradeovali, konečně jsme schopní sem přijmout. Passenger can't get, nezajímá, když se tam neumí dostat, tak je hloupý. Konečně jsme si ukázali středně velký letadla. Máme tady restauraci, nebo spíš kafíčko, máme tady jeden obchod. Mohli bychom jich postavit i víc, prostě malinkých těch shopů třeba. Takhle, aby tady byla opravdu celá jakoby zóna. I když takhle je to jenom malý letiště pro jedno střední letadlo a malinký letadílka, ono to možná stačí zatím. Myslím si, že oni ani tak, jako podívejte se na to, 4300 prodejů jsme měli mít a i takhle máme jenom 431 zatím na to, aby jsme dostali ten bonus 26 000. Což říkám, to je jasný, to si, tady máme 30 prodejů z 2800 a máme na to ještě 3 dny. Což taky asi nesplníme ten úkol. No, myslím, že bychom to teda takhle mohli ukončit a mohli bychom se potom věnovat v příští epizodě našemu letišti, aby rostlo. Mohli bychom tam mít dvě runwaye, mohli bychom určitě rozšířit terminál a postavit několik tady těch středních standů. Možná bychom nakonec kompletně mohli tady tu spodní část jakoby uzavřít a prostřední letadla potom tady bude jiná runway, se který to bude jezdit semhle. A tady plánuju, že ten terminál by byl opravdu velký. Mohli bychom mít i několik runwayí a jsem zvědavý, jak tohle to. Jak se, kam se s tím dostaneme. No každopádně lidi, tohle to bude všechno. Takže pokud se vám tato epizoda líbila, dejte tomu palec nahoru. Pokud máte nějaké dotazy, nápady, návrhy, dejte vědět v komentářích. No a než bude další epizoda, mějte se fajn. Díky za váš čas a čau.